studio Minecraft uvádí nový minifilm od tvůrců Chalupy v lese a uvěznění. Film, který jste ještě neviděli. Film o druhé světové válce, který není copyright. Ach jo, tak co Frede, není ti blbě? No, není moc. Mně se trošičku zvedá žaludek. Hele, slyšel jsem, že náš pilot, teda kapitán, je taky Čech jako my dva. Jo, to je dobrý. Protekce. Dobrý, no. Hele, my vlastně letíme ty zásoby, hlavně dát, a my letíme do nějakých těch zákopů, nějak tak, jsem to slyšel. A že tam budeme i vysedat, víš to, ne? Jo, to vím. No a je to docela divný, že nás poslal jenom nás dva, vlastně ještě dva piloty, ale jenom čtyři, to je divný docela. No tak, takže vem si, že jo, pár zásob, moc jich není, se podívej. Hele, myslím si, že už jsme na tě nepřátelským území, protože je to tady celý sníh, chápete. Se kouknu. Fyho, pustý. Docela do sněhu. Teda, tady jsem ještě nebyl. Já jsem taky nebyl ještě v Německu, no. Já jsem, vlastně jako jo, když na nás zautočil Hitler, no tak jsem... Jsi taky odletěl letadlem, že jo? Já jsem odletěl Spitfire, myslím. To jsme tam ještě, nějaký letadla byly od Američanů. Stíhačkou, jo, ale... No, Spitfire docela dobrý. Já si teda neumím moc pilotovat, bylo to jen tak, když jsem totiž přistával na britském letišti, tak se to tam mám rozsekal. No, já letěl bombardér, to bylo jak letět kostitřasem. Jasný, no. Ach jo, no zajímá mě jenom, za jak dlouho tam asi tak budeme. Co to kurva je? Co to bylo? Kluci, trvalte, držte se, mě se zastřelilo, vybuchne to. No prdele, cože? Takže se klepeme. Bacha, pozor, padáme k zemi. Co se to stalo, Michael? A moje nohy. Pane bože. Jak se tam dostal, sakra, Frede, pojď pomožti. Já nevím, spadlo to na mě, nic si nepamatuju. Pane bože, taková hrouda štěrku, jak se sem mohla dostat? Ty kráso, to musel být obrovský pád. Počkej, já se to sem tady nepohodlíš. Kde je ten pilot, počkej, jakže se to vlastně jmenoval? Roland. Ne, co to meleš, to se jmenoval ten druhý pilot. Počkej, tenhle se jmenoval Tomas. Přesně. Počkej, já jsem strašně blbý na jména, takže já si to prostě nepamatuju. Jo, chápu, v pohodě, to jsme dva. Pane bože, ale kam sakra zmizel? Teď, počkej, ne. Teď mi to došlo. Co? My jsme tady zavalený. Jak se odsud dostaneme? Sakra. Pane bože, počkej, je tady jedna cesta. Tady nahoru, ale... Je, co? Tam prostě nevyskočíme. Navíc jako... Počkej, já zkusím. Ne, to nedám. Počkej, ještě... Ne, sakra. Kouzlo mi to. Ne, to nedáme. Musíme vyřešit... Chtělo by to ten dát nějakou trubku. Musíme to udělat nějak jinak. No jasný, chápu. Počkej, vezmeme tu židli a dáme pod to. Jo, to je dobrý nápad. Tak pomůžeš mi s ní. Jo. Počkej, tak já dělám stolečku, na, pojď. Jo, pojď tak. Hop. Ne, ještě tam. Ne, ještě ne. Yes, jo, jsem tady. Počkej, ne, doprve, to nejde. Hned se pro tebe vrátím, Frede, já běžím pro kluky. Jo, v pohodě. Já to tady slezu. Já si se... A doprve, teď se to může hned převrátit, pane bože. Kluci. Rolande, pane bože, teď tady, tebe to nějak zaklínilo, hned ti pomůžu. Majka, jseš to ty? Jo, jsem to já, v pohodě, Tomasi, to bude dobrý, jo, pojď, přežil jsem to, jo, pojď, takhle, ven z letadla. Počkej, do prdele, to letadlo se začalo převracet, bacha, Co, kurva, co to bylo za ránu? Rychle. Do prdele, kluci, co se stalo? A kluci! Freddy, poles, jsi Michael, ty? Poles! Jo, už lezu, nemůžu.
Prodej. Co? Ne. Rolande, probuď se. Rolande. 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 Ne, ne. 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 Je, Rolande. Je pozdě. Je mrtvý. Já jsem doktora, to poznám. Byl to dobrý voják i dobrý pilot. Že jo, Tomase? Ano. Je měla strašná zima, dosa tady fouká. Lidi, ale musím udělat aspoň pořádný pohřeb. No, jo, to nezvládneme, to by nám umrzly ruce. Hele, víte ne, hoši, pojďte, chytneme ho, pojďte. Pojďte ho odnejsi, já jdu vykopat hrob. Kámo, to chci dělat teďka, nebo jsem to dělal všichni pak? Děláme to pak, počkejte, ne, Frede, děláme to pak. Hele, pojďte, kluci, odpočívej za mnou, ne, kluci, pojďte za mnou. Vrátíme se zpátky do sekletadla, přespíme tam a ráno to nějak vyřešíme, jo? Tak kluci, já nevím, jestli ani tu noc přešel, protože jsem tak skoro krvácím. V pohodě, všude to tady hoří, nějak se dokážu naohřát. Ježiši, pojď po les. Ta kabina se urvala. O, ty krásný závratě, fuj. Já, víte co? Pojďte, tady není sníh, lehneme si sem a vyspíme se, jo? Já půjdu nahoru, si lehnu. Dobře. Frede, budeš hlídat, aby nepřišli náckové? Protože oni tu velkou ranu, ale museli sakra slyšet, teď mi to vlastně došlo. Ale to je kravina, proč by sem jezdili? Tak si budu myslet, že máte. Že jsme mrtví všichni. Všichni tady zemřeme, jo, ale... Hoši. No. Hele, pojďte pro ten drop, vezmeme si nějaký stany. Já vám to donesu, počkejte tady. No, tak si byl jeden pod vodou. Ale to máme si říká na ní. Kluci, já už chci spát. No taky, mě je Frede, ale já už musím jít spát, dobrou. Tak hoši, stává, trošku jste zaspali, dobrý ráno. Tady je úplně mrtvolno. Tady jí Němci spějí. To si děláš prdo, ty máš pořád humor. Potom, co jsme spali s tímhle, s tím blbým letadlem. Humor musí být vždycky. Rozumíš to? Hej, hoši, jako nechci nějak nadávat, ale neměli bychom Rolanda pohřbít. Přece jenom jako nejsme žádný neznabozy, aby se nám tady valila mrtvola vedle toho, kde spíme, to jako... Je to zrovna příjemný. Jako je docela dobrý, jako vem si z pozitivní stránky, je dobrý, že jsme vůbec přežili tu noc. Prostě je to dobrý, no. Hele, víš co? My půjdeme uklidit Rolanda tady s Tomasem a ty když tak jdi vykopat ten hrob, jo? Fred. Jo. Hele, hoši, já si dojdu pro nějaký klacek tam do toho lesa, abych to mohl vykopat, berete? Jo. Hned se vrátím. Jo. My ho vezmeme zatím, tak pojď, draž. A jdeme. Tři dvěna, ty. Jdeme. Rolande, vím, že jsme se znali jenom chvíli, ale i tak vím, že jsi byl nejlepší voják, který jsem kdy mohl poznat. Nic než jen to, že jsi byl prostě nejlepší voják. Kluci, chcete něco říct? Rolande, několikrát mi zachránil krk, to ti nezapomenu. Rolande, ti taky moc děkuji, že jsi mě zachránil ten krk při tom bombardování, jo. Nikdy ti to nezapomenu. Rolande, všichni ti tady děkujeme, i naše vlasti děkuje za to, že jsi bránil naší vlast a naše ženy, naše děti. To ti nikdy nezapomeneme a proto tě tady necháváme tvoji zbraň. Odpočívej v pokoji, Rolande, jdeme kluci. Nebreč, buď v klidu. Já vím. Ne. Tak jo, kluci, plán je teď takovej. Víte, jak jsme viděli ty airdropy, které jsme měli schodit my? Ano. Jo. Tak vezmeme první tamten, jo? Podíváme se do něj, prostě něco najdeme, doufáme, že tam budou nějaký věci, ne? Dobře. Tak pojďte, jdeme na to. Tak jo, kluci, už mi je docela teplo, co vám? Jo, taky. Hele, dobrý, že jsi našel ten kryt, Frede. Jo, hele, jdu.
jdu od toho, od Rolanda a najednou bum, vidím taková díra do země, tam takovýhle nádherný úkryt. Tady to by podle mě vydrželo i bombu. No, tak dobrý, že jsme přenesli ty naše spacáky a ty zbraně máme tady, takže to je tak nějak dobrý. Jinak já mám u sebe ještě tu svoji pistoli, ty máš asi taky u sebe, co ještě? Jo, jo. Když tady máš sniperku, tady máš dvě náboje, jo, tady pak moje M4 a ty jsi samozřejmě nechal zbraň, že jo? Yeah. Jo. No, hele, kluci, no, jenom, jak jste se znali dlouho s tím Rolandem? 2 roky? Já rok. Tak já už jsem s ním je lítal 5 let, no. No teda. To musí být pro tebe velká ztráta, co? Tak on má dobrý pilot, no, ale... Asi o tom, že si taky dostane někdy za kapitánem a to dlo, ale... Ten sen se mu nikdy nevypadí. No jinak kluci, co jste dělali, když jste byli v armádě, teda, no, to, co jste dělali před armádou? Já jsem se dal na to, na armádu, nějak po konci, ne, po konci první světové, to jsem ještě to, ale nějak, když začínala druhá světová, tedy tehdejší, co teď je, tak jsem dělal takovou práci, jako já nevím, já se s ním moc nechlubím, jo, ale je to taková divná práce, jo. Co, byl jsi stripter? No, tak jsem na to právě myslel. Ne, to jsem tady nebyl, kluci. Já nevím, jestli vám to můžu říct. No, to teda tak máčky se. Na tu dobu to je docela jako blbý. Prostě, nebo nevím, prostě nevím, jestli to nějak vadit, nebo jestli to, ale... Nebude. To bylo divný. Já jsem prostě dělal práci. Jak vám to popsal, no? Vám dvou zrovna. Takový dementum. Přesně, ne, nic proti vám vezlem, jo? Sorry. Jo, v pohodě. Ale ta práce byla taková divná, jo? Protože já jsem prostě... Poznačil pizzu. Co? Poznačil pizzu, ne? Sakra, jak to víš? Pomogu, ne? Sakra. No, já jsem rozvážil pizzu, problém je... No, že jsem rozvážel pizzu a bylo to strašný, jo. Protože když jsem někomu přivezl pizzu, tak on hned, ne, přišli jste pozdě, tu pizzu nechci, no. Tak co bylo, strhli mi to z platu, no. Strašný. Tedy pak jsem se dal... Ano, ještě jednu. Pak jsem se teda dal na tu armádu, no a... Když jsem se na ní dal, tak... Už to nějak tak šlo samo, prostě... Ne, já jsem nelítal. Já jsem prostě... Ach jo. Já ještě přiložím. Ha, tak kluci, už by to mělo být přiložený. No, abych se vrátil k tématu. Já jsem vlastně to... když jsem rozvážil tu pizzu, tak jsem se vlastně pak dal na to... No, já nevím, do armády, jo? Vezmeme si to takhle. To už jsem vlastně říkal. No a... když jsem vlastně šel do té armády, tak jsem nedělal u pilotu, protože já jsem vlastně odlítl z Česka do teď Británie Spitfirem a to jsme tam nějak nevím, nám to půjčili vaši Briti, ne? Nebo já nevím, kdy to bylo, ale prostě tam byli Spitfiry a nevím, jestli britská armáda, pak tam byly americké letouny a nějak jsme pak prostě lítali a nějak se nějak učili, což bylo dobrý, protože kdyby mě to nenaučili, bych s tím vůbec ale neuměl. No a když jsem vlastně to, tak já jsem vlastně pracoval jako, dělal jsem být normálního vojáka, jo, že jsem normálně byl normální voják. Pak jsem se ale nějak dostal k vozidlu a to už začalo být lepší, jo, vozil jsem se v tanku, myslím, že v Shermanu, nejsem si jistý a seděl jsem u, jakoby, byl jsem radarník, jo, staral jsem se o spojení radista. Radista. Já jsem to nikdy nedokázal vyslovit dobře, nebo jsem to nějak nechápal. Radarník. Radarník, já vím, že to je dementní, ale... No, pak jsem vlastně dělal takhle, pak zautočili Němci, no... A vlastně skoro všichni odletěli. Ale jelikož byl problém, že všichni odletěli v bombardérech a nechali tam skoro jenom Spitfirey. No, tak jsem musel letět Spitfirem, no. Já nevím, jestli jsi to viděl, ale nějakou dobu se o tom mluvilo v Británii. Že nějaký dement přistál s vrtulníkem, nebo byl by se to s vrtulníkem, se Spitfirem na letišti. Jo, yeah. Co tady je, vyčasí. No,
No to ten demen jsem byl já. No nic, tak jaký byl tvůj příběh? No a jaký byl tvůj příběh, Frede? No já jsem byl vždycky farmář. Táta byl farmář, máma byla farmářka. No, znáte to, klasika, vesnice. Jasný, vím. A co ty, Tomasi? Tak já jsem od malička chtěl být vojákem a já jsem dost mladý, takže jsem zatím žádnou práci neměl, jenom vojáka, pilota. Jo. A to je všechno, jinak si ještě pamatuju, jak se mluvilo o tom, jak tady Michael přistal s tím nevím, čím to letadlem, s Spitfirem na tím letiští, no. Ale, hoši, já našel pivo, nedáte si? Co je v plechovce? Já bych si dal, jo. Na plecha. Mážu? Jo, to je dobrý. A. Já nepiju, takže ne, díky, já si počkej, tady máš zpátky, já moc, jo, jako napiju se, ale. Víš, jak to nejde do zásob, jo? Protože, jako, v těch zásobách jsme to moc nenašli. Kámo, nebožer se, jo? Jo, v pohodě. Ten se trochu napil. Jenom hele, kluci, vím, že jsme si tady vždycky teď hezky povídali, ale už bychom měli něco dělat, takže plán by mohl být takovej. Prosím tě, mohl by si Tomasi jít na stráž? Jo, půjdu. Vezmu si sniperku, jo? Jo, půjď si. Jestli mu ji půjčíš, tak klidně. No hele, kluci, ještě mi... Frede, půjdeš si spát, jo? No. Frede, ty teda půjdeš spát? Jo, já půjdu spát, koupu. Hele, já to tady ještě oblíhnu, jenom... Tomasi, kam jsi zmizel? Tady jdu nahoru, abych tady měl pěkný rozhled. Tak tam jdi. Hele, Frede, já ještě to. Já půjdu se poblknout po nějakých těch airdropech. Jestli jsme prostě nějaký tady nejsou, jo? Očekujeme si, vezmu svoji pistoli, tak. A už jdu, jo? Jo, dobře. Tak, poblknul si sem nahoru k letadlu, tam bych mohl být nejvíc asi. No, ještě jsem nějak vyšmátrat, tak jo. Tak jo, jdeme teda hledat. Tak jo, takže co jsme to našli? Ha, už sněží a dost i fouká. Brr. Takže našel jsem vysílačku, pěchotní, zelenou bundu, fialovou bundu a modrou bundu. Au! Co to tam bylo? Co to bylo? Au! Co se děje? Kluci, pomoc! Co se děje? Frede! Au, kluci, pomoc! Au, kluci, pomoc! Au! Hej, odkaď to je? Odkaď to je? Au, kluci, pomoc! Tady je, tady je! Pane bože! Tomas, ty máš probodlou nohu, skrz, nedívej se na to! Frede, máš něco na pusu, nebo co to bylo? Tady máš! Jo, zkousni to, ať ho seřveš, tak. Pane bože, to probodlí, máš tady snajperku. Použijeme to jako dlahu, tak, přidáme mu to nohu. Na, tak, noha. Provizorně to uvážeme, bezva, je to. Tomasi, teď ho odneseme, pojď Frede, ty vole, ty jsi těžkej, kolik vážíš? Jdeme. Pojď to dáš, Tomasi, pojď. Tomasi, pojď nahoru. Já tě vytáhnu, pojď, nahoru. Dobrý. Jistím tě, aby si nešel, jo? Jdi. Bacha, tady bude další. Jdi do toho rohu, dělej. Tak, tady se lehni. Tak jo. Hele, Frede, přines nám pivo. Teda, ne jako na pití, ale na vydusí. Já chápu, ale pivo nebude stačit. Vem si, to nemá vůbec skoro žádný procent alkoholu. No, učte nás to. Já mám vodku, ale já jsem si šetřil na dobrý případy, ale... To neřeš, vodka bude určitě stačit. Bez vadíky, tak. Jo, blbos, ještě ne. Máš, jsi byl na tom dřevi, že jo? Jo, byl. Tak vem klacek, napal ho, já mu to pak nalevu do ty rány. Ono to udělá krátkej, no, výboj, co to melu. Prostě... Zapálím mu tu ránu a tak už, že by se měla k sobě jakoby přilepit. Já vím, tak. Já mu to první nalevu tu vodku a pak to napálíme společně, jo? Dobře. Nalévám vodku, jo, počkej, naléju trošku, napíse. Tak. Tak a 3, 2, 1, dej to do té rány! No, to bude dobrý, to bude dobrý. To bude dobrý. Tak jo, jo, v pohodě, už to nedělej. Už dobrý. Já už zahodím. Tak mám tady bundy, já obětuju asi tu modrou a uděláme z toho bandáže. Dobře. Tak jo, tuhle tu můžeme hodit třeba sem. Tyhle ty tak, i vysílačku. Tak. Zůstaň, jdi do toho spacáku, když tak pojď, teď pomůžu.
Dobrý, tak. Tak, já to teď natrhám, ježiš, venku zase fouká. Tak jo. To natrhám, tak trošku, tak. Jo, natrhaný, tak. Teď ti toto, takhle dám na tu ránu, jo, tady to, tak. Podržím mu tu nohu. Jo, tak. Takhle to tam dáme. Jo, takhle to bude dobrý, jo. Já, už by to tak telefon měl tolik týct. No, tak, tohle bychom měli. To bolí. Dobrý. Jo, to by. Počkej, to... jinak. No? Co jsme našli? Všechno. No, je to dobrý, čekaj, já to musel bylíš, tak. Tak, hele, my to kluci uděláme takhle. Frede, když tak jdi znova na hlídku, jestli ti to teda nevadí, já jo, se tím budu starat. Já se budu starat za tím otosmase, tak. To má si tak ještě to obvážem. Zase mrtvá. Bych měl jít zbudit. Tak pojď se stávat ráno. A zase mrtvolno. To si děláš prdel. To už je po druhý. Máme nám tady vykrvácel Tomas a ty máš zase humor. Tak když říkám, humor musí být disky. Pane bože, dobře, nechám to na tobě. Tak jo, kluci, viděl jsem včera našel ty bundy. No. Mám už jenom dvě, protože tu modrou jsem musel prostě zneškodit. Jo, nevím. A mám jenom zelenou a růžovou, takže já nepotřebuji bundu, protože já se tady budu zadat celou dobu o Tomase. A jo. Tomas ji potřebuje, protože mu bude zima. A ty, jelikož budeš furt chodit na stráže, tedy jestli tě to vadit nebude. No, ne, v pohodě. Tak musíš zůstat taky, protože budeš furt venku i v noci. Takže tady máš bundu. A děkuju. Ty máš tady. Děláš srandu, růžová. Hele, nebudu trošku vidět, když budu jako venku no, na stráži. Takhle, vem si to z pozitivní stránky. Sice budeš vidět, ale jakmile tě uvidí ty náckové v té růžový, tak to by ani nepůjdou, protože si budou myslet, že jsi gay. Takže je vodeš. Tak kdo tady je vtipálek, tak já si nandám. Služí tě to? Je teplá, ty opéřovka. Díky. Sam říkáš, že moro musí být pořád. Už ti asi líp, co? Tak trochu, ale pořád chodit nemůžu. Jo, hele, tak pojď, já tě přenesu k tomu. Jo, ještě to. Frede? No. Já jsem čeho na straž. Jo, bezva. Frede, mohl bys ještě dojít pro nějaký zásoby toho dřeva, protože mám tady pomalu vychytit. Dobře, já pro to skočím. Jo. Hej, ale dáš mu teda sekiru? Sekeru? Bohužel já nemám. Jo, počkej, já jsem si tady zasek. Tady. Jo, tak zatím čau. Tak pojď. Už říkej, vytáhnu. Pojď, tak přitáhnu tě k tomu ohni. Tak jo, pojď. Jo, ale čekat, ještě mi něco v batěhu zůstalo s tím modrý bundy, tak já to ještě nějak rozkouskuju a dám ti z toho další bandáž. Dobře. No, tak už jsou to dva dny od toho, jak se tady náš pilot, alias Tomas, nabodl na tu tyč, nebo co to bylo. Oh. Hele, jinak je ti už líp? Jo, je mi. O něco. Jo, bez vám. Kluci, normálně, já jsem se tady vyseděl důlej v kamení. Vidím. Ne? No tam, podívej se pod něj. Jo. Hele, jenom je škoda toho, že jsme museli rozničit tu tvoji bundu, Frede. Fakt sorry, ale ona potřebovala Tomas. No hele, v pohodě, chápu. Tomas potřebovala další banda. A když růžová je růžová, no ale chápu, v pohodě. jinak už tě je teplej, nebo nebolí to tak? Ne, nebolí. Jo, nezva. Takže dokážeš stát třeba na nohou, jak teď vidíš. Jo, dokážu, to je všechno. Hele, kluci, když už tady mluvíme o těch ranách a o tom stání na nohou, měli bychom už někam jít s Tomasem, protože ty celý tři dny, nebo jak tady dlouho jsme. Protože první den se to stalo a pak jsme tady byli další dva dny, takže bychom měli tedy jakoby už s Tomasem nějak začít chodit, Frede, protože... No to teda, tak... Hele, ty jsi vlastně dneska plánoval že bychom šli na ty klacky a podívat se po nějaký zvěři, protože zásoby, které jsme měli dodaný od armády každej, už nám došly prostě. Už mám pěkný hlad. Hele, tak v Tomasi. Ano. Já mám tady tu tyč, nebo ten klacek. Jo, dáš mi se od něj tu ortézu, já ti ho zase dám, jo. Tu ortézu, tak. Tady, jo, měla by ti pomoct s kozením. Ale radši si pořádavej bacha, jo. Tak, hele, počkejte, jenom ještě vezmu nějaký zbraně. Jo, já si taky vezmu svýho kolota. Tak jo, kluci, už to mám.
Tak pojď. Ty otevřu, pojď. No, ty to vlastně zvládáš už. Hele, kluci, já ještě zasnu, jo? Teda oheň, jo? Jo, zasní. Tak, vezmu tady kus tohohle z toho, tak. Jo, zaslo to. Tak jo. Hej, já počkej, máme to s čím rozdělat? No, když tak vám v kapse zapík, dobrý. No. Jenom ještě dobrá práce, že se to tady jako hezky upevnil. Dík. Mhm, tak pojďte, jdeme. Budeme radši tam tudy, protože tam jsou vždycky ty, tam je nejvíc dřeva, co? Takže jdeme z leze. Ovce. Pojďte za tu skalu, dejte, pojďte. Ajo, počkej. Pojď. Schovejte se, já jí sundám, já jí trefím. Ne. Čekej. Pojď, jsi v pohodě? Já jsem. Střílej. Teď. Oh. Ty dobrý, trefa! Dobrá trefa, dělí, jdi tam. Počkáš tebi, nebo já ti pomůžu, pojď. Jo, maso. Tomasi, ano? Pojď, půjdeme. Jo, že mi tak bolá noha, že to mají sten, víš. Kámo, já jsi 16 stejků. Cože, co dobrý? Jo, to je hustý, no. Kámo. Ach jo, chudák Roland. A chudák ovečka. No, ani se řekne. Hm. Ne. Jako Rolanda bychom ji řešit měli. Ne, počkejte, já ji nechci táhnout, já to odložím domů. Jo, tak tam se byl. Jo, odlož. Ach jo. Hele, jenom jaký byl vůbec Roland? Byl to férový chlápek, nebo... Hodně férovej. No, tak jenom si ze mě vystřelil, že místo, nebo ne vystřelil, ne ze mě přesně, ale vystřelil si jako z vojáku tak, že místo vlastně jídla, místo jednoho kdyby řízka, který se asi nejvíc těšili, tam dal mokrou houbu, takže jako to je docela naštval. To je jako, no ale dobrý jako, byl docela mladý, jak se tak dívám. To je vůbec starý, no. Kde je ten Fred? Frede! Jdeš? Dobrý, tady, dobrý, už jsem tu. Jo, bezva, pojď. Jak vidím, musí tě chodit docela dobře, ale radši se nemáhej, radši se. Ale může pořád ještě běhat, víš. Hele, radši pojď, ještě ponesu chvíli. Ne, ty dobrý, ježiši. Tak, tak půjdeme radši pomalu, Frede, jdeš? Dobře. Já jdu, fajně. Tak se máme zbraně. Jo, jak vidím, už jsi vzal devítku. Jo, už ji mám pro jistotu, kdybychom Němce viděli. Tak jo, tak pojďte. Jdeme pro toto dřevo. No, hele, máš ty klacky? Jo, nesu na zádech. Aha, ty dobrý, Tomasi? Jo, dobrý, už to tak moc se bolí. Hele, půjdeme asi zpátky k našim troskám, ale přemýšleli jste o tom, my si tady furt upravujeme náš příbytek a všechno, ale vůbec nemyslíme na to, jak se dostaneme domů našim ženám a dětem. Já spíš rodině, protože já ženu a děti moc ještě nemám, no. Já mám snoubenku, no. Půjdeme teda zpátky, jo? Pojďte. Zase v naší formaci. Hele, mohli bychom se mě podívat na tlamasu. Jo, jenom ještě mám u sebe granát. Našel jsem ho u sebe v tom, jak máme ty pouzdra na to. Hele, je to blbý. Hele, Tomas nemůže chodit pořádně a prostě chápeš to. Dáš mu tu sniperku? No, tak jo. Nechce si dít do toho, co? Mám jí rád. Budeš nás skryt palemnou pozici, jo? Jakmile mi začneme střílet, budeš střílet i ty. Dobře. Nyní půjdeme opatrně, pojď. Budu tady se stromem, jo? Jo, zůstaň tady. Pojď, ti první. Jo, jdeme. Já tě kraju. Pojď. Já se kouknu. Rozdělíme se. Teď napravou. Napravou, jo? Napravou. Dobře. Zbohem ti svině nácková. Počkej, zaměřuju ho, tak toho druhý. Dělej střelbu, dělej střílej, pojď rychle, poběž. Bacha, zaměřuj střelbu, bacha, střílí po nás. Bacha, zbuj se, bacha. Pojď k tomu tanku, dělej, pojď k tomu tanku. Dobře, běžu. Pojď dělej. Hej, uděláme to takhle. Já si přijdu jenom, půjdeme na ten tank a rozstřílíme.
Jdeme. Počkej, já tam vyrostu, dobrý. Tak a, tady máš, svině. Dva, tak. Pojem by sviněná, co jsi. Pryč, dělej, pacha, pohoto, a. Pane bože, to byl výbuch. Co se krvá, pošlo tady. Ahoj, ty jsi běžel, to je docela zázrak. No tak to je, protože tím bunkru se mi to docela... Jsi hráli s trhavinama. Robo. A to se to mě dělá, to je sranda. Jsme řekli granáta a už to bylo. No kámo, ale když mám běžet někomu na pomoc, tak to klidně i běžím. Hele, jak vidím, ten granát někoho zabil. Vidíte ty hlavy? Je mrtvý člověk. Páčka. Druhej. O, fuj, třetí, tam nechoď. O, fuj. Jo, hele kluci, ale do prdele, někdo spustil alarm, slyšíte to? A sakra. No, musíme rychle to do helikoptéry, nebo co to rychle, je? Rychle, běžte, pokraju vás. Jdeme, pojďte. Jau! Co to bylo? Panebože, něco to trefilo! Do zadní části. Pojď se, běž do zadní části. Do zadní části. Má noha zase. Pojď se, střílí po nás, slyším to, střílí po nás. Nějaký návod, čtivi to. Ty mi to pošlíte, Fede, co mám dělat? Jo, počkej, máš zmáčknou tlačítko start? Jo, tady je to všechno v němčině, já to nevím. Demente, máš tamhle vpravo start. Aha, tady, tak jo, už to startuje. Tak. Až to bude na 100% naběhlý, tak dej knipl k sobě. Jo, takže jako ve Spitfirech? Přesně jako ve Spitfirech. Tak jo, 50%, 60, 70, 80, 90. To, tak dám knipl k sobě. Už začínáme stoupat. Tak jo, a už jsem ve výšce nějak 99. Je to v pohodě? Jo, hele, kámo, to bych řekl. Jo, no, moc pěkně, fuj. Já ne. Závratě, bro. Hele, já vím, ale neměl bys mi navázat nějaký spojení s naší vládou? Jo, dobře, před sebou máš rádio. Jo, vidím. Zmáčkni červený čudlík na něm. Jo, mám to. Tak a teďka naláď 93,5 FM. To je nacistická, počkej, jaká byla naše? Jo, sorry. 91 G5? Jo. Jo, tak, no něco tam je. Halo, mayday, tady příslušníci britské armády, jsme 3 na posádce neznámého stroje. Potřebujeme nutnou posilu, jsme zřejmě v Normandii. Mayday. Dobře, rozumím, tady letadlová loď. X-360. Jo. No, mluvte, prosím. Pane. A co potřebujete? No, jsme pod dělostřeleckou salvou. Všude kolem nás lítají náboje. No, náboje, co to melu, nějaký kulky, všechno. Potřebujeme nějak posilu, jsme v Normandii. Dobře, dejte se v hranice. X-925 rovná se 1020, lomítko 3. Dobře, posíláme tam, posílej. Rozumím, děkuju. Jaký bude plán, pane? Plán bude, čekejte tam na ně pod na ty potajema, tam jsou hřenicema, jak se vám teďka posílá. Halo. Co se děje? Asi přestřílili pozemní drát. Co, to si dáš prde. Oni jako, počkej, má to výhodu i pro nás. Když oni ho přeřízli, oni si nemůžu dorozumět s dělostřelectvem. Takže dělostřelectvo neví, kam má střílet, takže budu střílet nahodně do vzduchu. To je taky problém, že nás taky můžou slímout, ale když do toho stoupám ještě víc, tak to možná... Ježiši, doprle, něco nás trefilo! Doprle, a všechno tady bliká, rozblokalo se to tady jako vánoční stromeček. Pane bože, probuď Tomase! Ne, sakra, Tomas, to. Stávej, Tomas, stávej! Tomasi, probuď se! Doprle, ne, tady to bliká, Ne, knipl se zase, prstáme! Prstáme! Tomas, probuď se, musí, Uhněte, kluci, musíte uhnout! Jsou tady tři padáky, dva bílý a jeden červený. Ten červený je pro lidi, kteří jsou raněný. Čekej, dáme ho Tomasovi. Hoď to Tomasovi. Tak jo, Tomasi. Na stranu, já mu to musím dát takhle na záda. Tak, pojď. Tak, jo, to by mělo jít. Počkej, já skočím s Tomasem, dej mi padák. Jo, tady. Tak, aby se to řekl klepe. Pojď, ven Tomase. Pojď, skáka. Já skáču. Start. Pojď, skoč. Skáčeme. Ne, uráží mě to! Sakra, jsem na stromě, uvízl jsem, můj padák se tady zachytil. Ah, do prdela.
do prdele, musím se odpoutat, jeli, tak, jo, je tady, mal si vyjít se s ním teda, no, barák tam asi nechám, ale přišel jsem na všechny svoje věci, no, nevadí, teď je spíš podstatnější to, abych našel kluky, tady je oheň, takže to zřejmě byly víc k naší helikoptéře, která spadla. Půjdu radši podél ohně a najdu kluky. Pane bože, Frede, jsi to doopravdy ty? Čau. Pane bože, Frede. Čau, Michale. Ty ani nevíš, jak rád tě vidím. Kámo, ty taky ne. Počkej, kde je Tomas? Tomasi! Ne, on se něco podělal při pádu, nebo on se o tebe odep, nebo co? No on se ode mě odep, on jakoby se ode mě odstrčil. Jakoby mě kopl, já jsem spadl tamhle do vody. Jo, tak budeme se tam podívat, já jsem jinak spadl tamhle. Ok, jo. Pojďme se podívat k tomu tvýmu. To tudy? Au, bolí mě nohy strašně. Jo. Počkej, tudy tak jen k vodě to bylo víc. Tady? Jo, já už tam něco vidím. Jo, to bude. Tady. Jo. Pane bože, ale jsme byli chviličku v omámení, tak to je zřejmě to. Jsem musel být nějakou dobu. No. No si štěstí, že to neprobořil někam hloubiš. Ale no sakra, teda? Kde může být ten Tomas? Hele, teď nemá si cenu ho hledat. Už se stmívá a toho nenajdeme prostě, chápeš? Takže, no. Jo, hele, jen taková jedna věc. Každé letadlo by mělo mít u sebe jednu lékarničku nebo něco takového, nějakou bednu, tak se tady podíváme. Červenou skřínku myslíš? No takovou skřínku má pro poslední záchranu, někdo se to tady měl válet. Tady, kámo, tady. Jo, tady, čekej, jo, čekej. Počkej, to otevřu. Tak já se do toho podívám. Ou, počkej, Emina Grant, tak já umím s puškama, tak asi zase vezmu, co? Jo, já umím s ručníma. Má do sebe nějak 12. Vestu, tu bych asi vodku, bereme vodku, kdyby, já si beru k sobě vodku, nebo tak si vem. Vem si pistoli a když tak tu vestu, jo? Dobře, dík. A tam Emina Grant, docela dobrá. Dobré. Hele, víš co, teplá. Já bych se tady teď vyspal nějak to a prostě počkáme do zítřka, jo? Obožíš tak hlídat, nebo jak to uděláme? Ok, dobře. Když se pak jdi spát, jo, nemusíme hlídat celou noc, tak dobro. Jo. Jsi chceli spát. Kámo, stávej. Co se děje? Pšt. Všude tady byli Němci večer, všude nás tady hledali. Cože? Kámo, tady to bylo jak na střelnici, tady byly všude. Cože? Všude. Nás jako nenašli? Celý les, nás nenašli. Ty musí být úplně ale... Počkej. Ale co Tomas? Vidí, nemůže být uvízlej, oni ho mohli najít. Jo, do prdele. Hej, pojď, musíme se tady vydat. Hele, no. Vy jste byli přece u sebe, na chviličku. Tak by mohlo být někde kousek od tebe. Hele, teď je tam. Takhle tam víš. A já půjdu takhle někam sem, tady to prozkoumat. Jo. A tady máš padák, to by to mohlo být někde tam. A počkej. Co to tam? Hej, počkej mě. Jo. Běžím. Frede, něco jsem tam viděl. Je to červený padák. Kámo, a jo. To měl von. Počkej, tady jsou nějaký stopy od kol. To prdele, kde je? Tomasi! Ne, počkej. Musím to šetnout. Vlastně, jsou tady všude náckové. Tak. Počkej, kde je? Tomasi! Kámo, oni ho odvezli. Ne, to nemohli odvíst. To... Přece nemohli. Ale v tom případě mají ve vězení. Musíme jít po těch stopách. Musíme ho zachránit. Jo. Jdem, pojď. Pojďeme. Půjdeme po těch stopách. Ty stopy vedou sem, protože museli přijet kolem tebe, takže pojďeme po těch stopách prostě. Tak jo, jdeme. Jdem. Pak náckové. Šíším, dementi, náckové, kriplové, všechno. Prostě, víš co, náckové. Je jich tam víc. Nevím, vidím jenom jednoho u auta. Tak. Bude to asi na mě, protože nemám... Nekouká se, měš teďka. Kouká se tím směrem, zůstaň na místě. Tak to dám prštím omadlem. Jo, ta ovce ho zaměstnala, dobře ona. Spojem! Tomáš, tak. Jo, vezmu, máme to. Dobrý, otevři Tomase. Tomasi, pojď ven. Ježiši, jsi ranil, co ti to dělali? Pojď, zůstaň, tak. Jo, ne,
Nebože, kdo mi vzal? Co se tady děje? To, to... Nein! Co máš, ty šmejde? Co se to tam děje? Nemám, co se to tam děje? Pane Bože! Co se to stalo? Já u moje nohy. Pane Bože, co v pohodě? Jo, dobrý. Kluci, co se tady stalo? No, to jsi nepochopil. No, vystřelilo se tady několikrát a... No, ono zabilo. Prostě, jo. Je mrtvý. Počí to byly jenom dva? Třeba. To se zdá divný, protože jsou někde na výpravě. Oni hledají v tom lese asi. Hele, to je to tebe asi jenom nitka. Hoši, to byl blbej nápad mu dávat dropkick. Že jo. Oheň. No, já si dohořel, protože mi zima. Hele, víte co? Měli bychom odsud odjet. Přece máme tady... Máme tady přece ty vodní transportéry, vidíte? Fungují, nevíš? Nebo... Můžete se podívat? Můžete se podívat. Tak já se podívám do tady tohoto. Do který, jo. Hele, Frede. Ten no. To funguje, ten funkční. Frede. No. Frede. Tady taky. Frede, ty jsi říkal, že umí s těma s těma věcma. No, trochu docela dost. Tak budeš řídit, jo? Hej, pojď sem, oh. Pojď. Zavři pak dveře, jo? Já budu tady na kulometu, tak. Jo. Sedím tady. Tak vzhůru. Zavírám. Vzhůru do Británie. Dámy a pánové, děkujeme za zhlédnutí tohoto minifilmu o druhé světové válce a v průběhu natáčení jsme měli nějaké chyby a proto jsme se vám rozhodli udělat nepovedené záběry, takže tady máte ty nepovedené záběry. Ahoj. Myslel jsem... Ale co to melu do piče, ty vole, ahoj, nejsi mi se zvá... Jo. To poznáš podle přísloví, ne? Jasný. Co to daňu jsou sračky? Ne, do piče znova! No. Do prdo. Chceš říct tu snajperku, nebo si vezmeš ty? Já si vezmu, dobrý. Jo. Pane Bože. Co se to stalo? Kurva, mě se to despavlo, já jenom seru. Přesně. Já jsem strašně blbý na jména. Au. Tak to jsme dva. Au. Pane Bože, co se stalo? Já si nepamatuju, jak přiběhl píče. Ty vole, kurva, proč mě volají lidi? Nikdo není vůbec vidět, krejte si obličej. Pane co Bože, se stalo? A... Co se stalo? Tyhle ty kriple. No. Já nevím. Takže, ty vole, někdy tam s tou myší to slyšet. Fialovou bundu a ještě modrou bundu. A kluci, pomoc! Vole, to není dost. Ty vole, kdyby mě něco probodlo, tak bych na poprvý začal úplně křičet úplně aaaa! Chápeš? Komu, ale... Ne, prostě zařekuň, báde, nezáje. Vraťte se, ne, prostě jejbeš, musíš zůstat na místě, dítě.